Ahoj děti, strana nadepsaná Ž3 je zakončena pátým cvičením, které také zvládáte samostatně. Čili prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, cvičení porovnáme za pomocí interaktivního cvičení. Dejte se do práce. Výborně. Zadání jste samozřejmě přečetli. Přečti a napiš svislé čáry, kterými rozdělujete tento pás písmen na slova. Já si vám u to interaktivní cvičení a vy mi diktujte slova, jak jste je oddělovali. Tak první bylo Ježek, J, E, -Ž -E K. Výborně, odskočilo. Další. Želva, ž, a a, fajn. Další, žralok, žr r, a, l, o, k, žralok. Další, žížala, ž, i, ž, a, l, a, a. Zbyla vám tady váška. Tak, ještě jednou. Tady, jak jste to tedy oddělili, ježek, želva, žralok, žížala, váška. Ještě jedna kontrola. Tak, ježek, želva, žralok, žížala, váška. A moje Závěrečná otázka. Co mají tato slova společného? Významy. Ano, hm? všechno to jsou zvířata. Dovedli byste ještě vymyslet a napsat další zvíře, které by k těmto patřilo? Zkuste to.